můžete spát. Vy jste se moc nevyspal. Já jsem spal hodinu 20. Poslední zasedání Rady pro zdravotní rizika a po ní poslední setkání menšinové vlády v demisi. Je to jak když jdu na pose do školy. To je vlastně základka, že jo, tak 8 let. Jediný, kdo si poslední snídani nechal ujít, byl Jan Hamáček. Ministři ČSSD chyběli i na poslední tiskové konferenci odcházející vlády. Na ní se pak projevil i spánkový deficit Andreje Babiše. Já si dám teďka 20, abych se trošku dospal. Šéf hnutí ANO nechal novému předsedovi vlády ve Strakově akademii překvapení. Napsal mu dopis, stejně jako to tradičně dělávají američtí prezidenti, když opouštějí Bílý dům. Co konkrétně v něm je, ale Babiš říci nechtěl. Končí PS, byl bych rád, aby si napsal obdobný dopis svému nástupci, tak možná on bude sám sobě, a aby z těchto dopisů vznikla nepsaná tradice. Knihovny bez knih, prázdné stoly, zdi bez obrazů. Úřad vlády dnes vypadal, jak když se ho chystá před prodejem nafotit realitka. Úderem 11. hodiny Andrej Babiš oficiálně pozbyl úřadu. Přišla zpráva, že už nejste premiérem. Jo, teďka. 1, 2, 4. A co mám brečet teďka nebo co? Během poslední hodiny se Babiš loučil se zaměstnanci, stěhovaly se poslední krabice, tašky a taky se cvičovala choreografie. Pokecáme a zase jdu on se po pravé ruce, jdu do předsálí a tam se rozloučím, on jde dovnitř a já jdu. Víte kam. Tak jak to vypadá, už jedou? Nová vláda dorazila autobusem několik minut před 13. hodinou. Po přivítání předal Babiš Fialovi kancelář a také klíč od korunovačních klenotů. Předáme to tady. Spolu s novým premiérem se ve stejné chvíli ve Strakově akademii objevil i jeho portrét na zdi. Takhle vypadalo odcházení Andreje Babiše z funkce premiéra. Další detaily uvidíte ve velké reportáži v nedělních Střepinách. Bára Divišová, Televize Nova.